Tak lidi, vítejte u dalších DC easter eggů. Dneska si rozebereme easter eggy ze seriálu Supergirl z druhého dílu. Nebudeme to protahovat, pustíme se do toho, i když no, nejsou až tak moc zajímavý ty easter eggy. Ale to je jedno a stejně si je rozebereme. This sounds like job for Supergirl. Ano, tuhle hlášku použil Superman ve svých prvních animáčích a filmech. Maxwell Lord. Poprvé se objevil v komiksu Justice League 1 z roku 1987. Byl hlavním záprákem v eventu Infinite Crisis. V seriálu je miliardářem, který si užívá přátelskou rivalitu s Cat Grantovou plus je fascinován příchodem Supergirl. Daily Planet. Ano, v tomto dílu byla zmínka nejen o Daily Planet, ale také o Lois a Clarku Kentovi. No, i samotný producent se o tom zmínil na svém Twitteru. Signální hodinky. Je známo, že Jim Olsen vlastní signální hodinky, díky kterým dokáže zavolat Supermana. Sektor 52. Sektor 52 i část Star Labs, kde byli drženi záporáci v první řadě seriálu The Flash. Krystalová technologie. Mohli jsme ji například vidět ve filmu Superman, v seriálu Smallville a v dalších filmech. Díky tomu víme, že Krypton se podobal tomu, který byl právě ve filmu Superman nebo v seriálu Smallville. Kryptonit. Až v tomhletom díle byla o něm jasná zmínka. Kryptonská vojenská uniforma. Uniforma, kterou měla na sobě Astra, se dost podobá té z eventu World of New Krypton. Jerry Siegel. Pizzerka na páté a Siegel. Ano, Jerry Siegel, jeden z tvůrců Supermana a Superboje. Richard Donner. Ambulance na Donner Avenue. Režisér filmu Superman a Superman 2. Pevnost osamění. Supergirl má svoji pevnost, i když není tak elegantní jako ta Supermanova. No tak to bude z dnešních DC easter eggů asi tak všechno a příště se podíváme na easter eggy ze seriálu The Flash. Lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky o DC Comics, sdílejte, shareujte, pokud jste mi ještě nedali odběr, subscribe, tak nám prostě nadejte, protože tam je moty k tomu, aby byly další videa lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste mi je přijali do aktuální dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji Facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude úplně všechno a u dalších videí. Čau.